Dobrý den, vážení diváci. Rada Olomouckého kraje zavítala na Štembersko. Školy se zapojily do projektu přírodovědného vzdělávání. O tom bude náš dnešní magazín. Vítejte při jeho sledování. Besedou ve střední škole lesnické a strojírenské začalo výjezdní jednání Rady Olomouckého kraje ve Štemberku. Některé otázky šly přímo na tělo. Jak se ptám, jestli je v plánu navýšit rozpočet školy? Určitě se na to podíváme, co se s tím dá dělat. Tady je nevýhoda ta, že vlastně vy jste byli sloučeni dvě školy v jedno. A že jste rozlezli skoro po celém Štemberku a i logisticky je to špatně. Škola by potřebovala trošičku zainvestovat do toho, aby ten pláž té budovy a tak dále vypadal, aby splňoval samozřejmě energetické požadavky dnešní doby a samozřejmě bychom se nebránili i nějakým investicím do odborného vybavení. Musím říct, že skutečně ten stav je celkem tristní. Ta nevýhoda je, že ono to je tři budovy rozeseté po městě a v takovém stavu, kdy skutečně i ti žáci se ptali, kdy už jim koupíme židličku a kdy už prostě tu školu zmodernizujeme. Takže já můžu říct, že teď se na tu školu zaměřím, ona má své místo v tom učebním plánu vlastně Olomouckého kraje a tu opravu a tu ten zájem si zaslouží. Krajští politici navštívili také Vincentinum, poskytovatele 5 druhů sociálních služeb. Ze 200 klientů se jim tady podařilo téměř 70 přestěhovat mimo ústav do samostatných bytů. Jednak se stali soběstačnějšími, co se týká jejich sebeobslužných činností, ale u některých je to vidět třeba i na jejich zdravotním stavu, který se buď stabilizoval, anebo se i zlepšil. Hlavním cílem výjezdních jednání krajských radních je osobně poznat problematiku regionů. Setkali se proto i se zástupci neziskových organizací a starosty obcí. Bojujeme s tou takovou základní infrastrukturou, to znamená komunikace, silnice, které jsou ve správě Olomouckého kraje. Tady musím říct, že Olomoucký kraj dělá postupně kroky k tomu, že se zlepšuje stav silnic. Starostové také chtějí vyšší dotace, hlavně z žádaného programu obnovy venkova. Kam šly velké peníze. V nedávném období Olomoucký kraj tento program zredukoval a starostové nejvíce volají po obnovení tohoto programu. My jsme to trošku stáhli, protože samozřejmě Olomoucký kraj se potřeba nadechnout po těch masivních investicích, ale mohu říct, že je to skutečně téma, kterým se chci zabývat a těm obcím něco do toho přidat. Na druhou stranu není to jenom jeden jediný program, kterým obcím dáváme. Tradiční bývá i návštěva významného zaměstnavatele. Ve Štemberku to byla firma, která opravuje vojenskou techniku. A těch zaměstnavatelů je v Olomouckém kraji celá řada, které se rozvíjí, exportují, ale skutečně to zásadní, co oni potřebují, tak jsou dvě věci. Kvalifikovaná pracovní síla a kvalitní cestní síť, silnice. To jsou dvě témata, která slyším při každém výjezdu. Na 30 středních škol získali lepší podmínky pro výuku a s tím také nové studenty technických a přírodovědných oborů. Podařilo se to díky dvouletému projektu a evropským a státním dotacím v celkové výši 113 milionů korun. Mezi 32 středních škol je rozdělilo olomoucké hejtmanství. Ten projekt byl zaměřen na zvýšení zájmu žáků o studium na technických školách. V současné době na trhu nedostatek absolventů technických oborů. Každá střední škola dostala 3 až 4 miliony. Za to si pořídili nové technologie, laboratoře, učebny a dílny. Podmínkou bylo, že škola musela navázat spolupráci se 4 základními školami a pozvat do nich jejich žáky. Zájem dětí základní škol byl obrovský. Důvod je jednoduchý. Na základní škole nám dneska chybí dílny, chybí nám pozemky, chybí nám ta praktická výuka. Kýžený efekt přitáhnout děti ke studiu technických a přírodovědných oborů a řemesel se dostavil. Jednak jsme získali tady tyto dvě moderní laboratoře. Dále vlastně spolupráci se základními školami jsme získali i žáky do prvního ročníku, protože zájem o aplikovanou chemii se daleko nebo hodně zviditelnil. V minulém loňském školním roce už byl zvýšený počet žáků do prvního ročníku, tak letos otevíráme dokonce 4 první ročníky, takže ten nárůst je tam rapidně vidět. My jsme dělali obor kominík, obor klempíř, obor tesař. Ten zájem byl tak veliký, že jsme nakonec spolupracovali se 6 základními školami. Projekt se týkal zhruba 24 tisíc žáků a 600 pedagogů. Jeho realizátoři se shodli, že je v něm třeba pokračovat.
A to je pro tentokrát všechno. Mějte se hezky a příště zase někde v Olomouckém kraji. Na viděnou.